Takže dobrý den, vážení přátelé. Dneska tady máme skútr Malaguti F18 Warrior. Je to takový základní skútr 125. A vyměníme si na něm vzduchový filtr. Vzduchový filtr se nachází v tady tom airboxu. Většinou je to na levé straně. A je to jedna z nejjednodušších výměn, kterou můžete si sami udělat. Tak jdem na to. Tak odšroubujeme všechny šroubky. Sundáme airbox. Tohle je filtr. Pěkně špinavý. Tak vnitřek pěkně vyčistíme. Když je filtr špinavý, tak motor se víc namáhá, aby nasával vzduch. Takže skútr může hůř jet. Čistíme i tohle víčko. Tak, nový filtr stojí asi 150 korun v tomhle případě. Když objednáváte nový filtr, dejte si pozor, ať je to pro ten váš model. Teoreticky by šlo i ten starý vyčistit. Tak vložíme do mřížky. Vrátíme box a našroubujeme zpátky. Tenhle filtr na tom skútru byl asi 15 let, tak proč tam nedat novej? Tohle půjde do koše. Tak máme tam novej čistý filtr. Motor se může tudíž líp a s menším odporem nadechnout. Bude to jezdit trošku líp. Může to mít i menší spotřebu.